V pátek 25. a v sobotu 26. října proběhly předčasné volby do parlamentu České republiky. Jak dopadly, i všichni víme. Jaké výsledky byly ale v Učovicích? Celkově se voleb zúčastnilo 3043 voličů z 5302 občanů, což činí 57,41% volební účasti. Bylo odezdáno 3020 platných volebních hlasů, tedy 99,24 Na prvním místě skončila s 881 hlasem Česká strana sociálně demokratická, což je 29,17 na druhém s 555 hlasy Komunistická strana Čech a Moravy, tedy 18,37 na třetím se 429 hlasy hnutí ANO 2011 v procentech 14,2. Na čtvrtém KDU ČSL 269 hlasy, což činí 9,31%. Na pátém Úsvít přímé demokracie s 259 hlasy, což je 8,57%, na šestém TOP 09 s 6,33%, tedy 204 hlasy, na sedmém se 163 hlasy ODS v procentech 5,39%.